Tak jo lidi, nebojte se, neodešlete ti fjordi, jdem si ho teda koupit. A já už mám teda 2, jo. Já mám tady toho. A teďkom tady to. A já jsem mega ráda, že je neodmítali, protože já jsem je strašně chtěla. Ok, oh my gosh. Ten skok, oh my gosh, ale ten je hezký. Toho třeba, jo, kdybych chtěla udělat roleplay, tak si buď vezmu tam toho, slepýho, anebo tady toho. To jsou mega hezký. Tak já si na něm udělám level. Protože já si chci fakt na něm, jo, no to piano. Oh my gosh, ale mně se mega líbí. Taky je mega hezký. Jo, to jsou moje prostě první, vlastně co mám. To jsou moji, jakože, fakt jakože první. Můj první Halloween, na kterém jsem si koupila koníky, jo. Můj první Halloween a mám, kolik mám? 2375. Tak to má asi nevydrží do Vánoce. No, tak nic moc, no. No dobrý, já jsem se o něco sekla, ani nevím o co. Jdem se vidět do mojí stáje a dám si spočítat koně a podle mě jich mám milion. Jdem si pick-upnout, ahoj. Ahoj, vidíte mě, mé ruce. Já jsem si to zapomněla změnit, já jsem měla to. Dobrý, pojď. Čuky. Já mám něco 30 koní, jo, něco. Jsme v mých stájích a jdeme se podívat. Jdeme si dát jenom halloweenský koně. A mě se to trochu buglo. Jak toho jsou moji všichni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mám 6 halloweenských koní. Jo. A mám mushroom. No spíš muž, jakože. Much, no nevím, jak se to vyslovuje. A jdem si ji vzít. Oh my gosh. Mně se líbí, že je jakože slepá. Se to prostě na ní líbí, já nevím proč. Jdem si na ní udělat setíky. Doufám, že se vám video líbilo. Mám takový pocit, jo. Takže dejte like, odběr a zvonček a zatím. Bye bye. Ještě se jdem podívat do bonus shopu, protože by tam něco mělo být. A není. Ach jo, no nic. Tohle už je pak konec. Tak jo, tak. Ahoj a užijte si Halloween. Bye bye.